Radoslav Kováč dnes asi nezažije úplně nejveselější cestu domů do Pardubic. Pane Kováči, tak povězte, jak hořká je ta pilulka, kterou jste tady ve Štruncových sadech museli spolknout? Tak hořká bych neřekl hořká, já bych řekl, že to je obrovská škola, protože konfrontace hrát s top trojkou, jak pracují, jak sprintují, jak jsou silově dobře připraveni. Navíc pokud umíte fantasticky kopat standardky jako Kalvy a máte tu sílu a tu ten důraz a prostě tu ochotu tam mít, tak samozřejmě je to pro nás obrovská škola, jo? Hlavně pro naše mladé hráče. Určitě škoda, dali jsme hezký gol a nemůžeme si dovolit takový ztráty, který jsme dali na 1-1, ten gol na 1-1 rozhodl celý zápas, protože potom chytli lauf, druhý gol a pak už je to složité. Vy zmiňujete mladé hráče, rád s nimi pracujete. Bylo třeba i to, co se projeví právě v té konfrontaci mezi Plzní a Pardubicemi. Jinými slovy, zkušenost, síla kádru? Síla kádru, konkurence, neskutečné nastavení, náročnost, říkám náročnost na každý metr, sprintovali za obranu. My jsme tam dali dva rychlí hráče, málo rozbíháme za ten plán, vlastně jsme to chtěli rozběhnout, víc úplně nešel. Ale hráli jsme odzadu nesmysly, to jsme nechtěli vůbec hrát a když dáte gól, musíte hrát trošku jako chytřeji, no, takže spíš jako celkově. Já bych chtěl tady ty zápasy pořád, protože jenom tak se zvedáte. My vlastně máme z těchto zápasech, ty hráči prostě je donutí hrát úplně do maxima, sprintovat do maxima, ale samozřejmě ty souboje, některý mají ještě jako čas na to, aby se dopekli, no. Já vím, že po takovém utkání asi nemáte náladu na nějaké vtípky, ale já jsem si říkal, když jsem vás zblízka sledoval, jakou vy máte tepovou frekvenci při utkání. Tak ne, tak samozřejmě snažíme se je honit, aby to prostě taky jsme na ně nároční, ale samozřejmě, když prohráváte 3-1, 4-1, tak potom ty hlavy jsou dole, ale to už je pak těžký jako jim pomoct, no, takže spíš takhle. Ještě na závěr, jak se vám pozdával výkon Krištofa Daňka? Myslím, že před týdnem to ještě nebylo úplně ono, ale dnes se prezentoval několika skvělými momenty. Tak udělal dva góly v Plzni, že? První gól byl jeho, druhý gól jako navádění, prostě kvalita na posledních 30 metrech je úžasná a dneska se k němu bohužel nikdo nepřidal samozřejmě a jak jsem říkal, před zápasem musíte mít kvalitu na míči a dneska jsme měli strašně moc jako ztrát nevynucených a to potom nejde tady hrát. Děkuji vám, šťastnou cestu domů. Děkuji, mějte se.